Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 31, 46, 33, 59, 45, 10, 61, 25, 76, 8, 23, 55, 53, 77, 2, 60, 4, 24, 42 a číslo 68. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 9, 1, 3, 8 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.